Halo, mladá paní, přestaňte mi rozkazovat, jo? Řekne panu řidiči, že tady má to bez toho vodíka. A jestli je skakový ten pes, tak je moc neprve. Máte hlídat tyto psa? Ale ten pes má celé nohy špinavé. No, ale paní, tohle je jako MHD, no. Stodolní. Zastávka. Důvod Jinčí. Paní, vy jste ostavě na stolu. Cizí pane, snědl jste ty koláčky z krabičky? Jo, snědl. Ty byl. Ale to jsou moje koláče, do co se do toho stáváte? Opusím toho psa. Pes by měl být na hůře. Tahle paní nemá psa na houbku. A řešíme to. Já nejsem. Já vám to říkám na rovinu. Buď necháte toho psa na pokoj, nebo já mu... Ne, já mu takhle držím.
pokoj. Paní Alenku, zkuste polovit. Jo, to je moje teta, ale vy ji necháte. Ne, ne,